Zdravím vás, jmenuji se Dagmar Míčíková a jsem realitní makléřka kanceláře Remax Velux v Brně. Pojďte se se mnou podívat na třípodlažní dům s velkým pozemkem 1680 m čtverečních v obci Česká u Brna. Dům byl postaven v 80. letech minulého století. Užitná plocha domu 292 m čtverečních garantuje i případné pohodlné dvougenerační bydlení. Jedinečnost této nemovitosti spočívá ve velkém rovinatém pozemku o rozměru 20 x 85 metrů s rozmanitou možností využití. Dům je umístěn v klidné zadní části parcely. Od hlavní komunikace jej oddělují vzrostlé stromy. Z venkovní terasy si můžete užít nezapomenutelného výhledu na okolní zalesněnou krajinu. V zadním traktu parcely se momentálně nachází přístřešek na auta, skleník a další technická stavba. V suterénu domu s výměrou 93 m čtverečních se momentálně nacházejí technické místnosti, zádveří, kotelna, garáž, sklep a sušárna. Po dřevěném schodišti se dostaneme do samostatné části druhého podlaží s výměrou 106 m čtverečních. Momentálně se zde nachází rozlehlá vstupní hala, dva pokoje, kuchyně s lodžií, koupelna a WC. V obývacím pokoji jsou krbová kamna. Dále po schodišti vstoupíme do třetího podlaží o výměře 93 m čtverečních. Zde najdeme tři pokoje, koupelnu a WC. Na tomto podlaží si můžete užít komfortu venkovní terasy, která vybízí k relaxu a věřím, že zde oceníte i jedinečný výhled do okolní přírody. Vytápění je řešeno ústředním topením napojeným na vlastní plynový kotel v suterénu domu. Voda je čerpána z vlastní studny nebo veřejného vodovodu. Díky rozlehlé zahradě, členitosti a velkému prostoru jednotlivých pater může dům nabídnout komfortní bydlení i více rodinám, případně je vhodný i na investiční účely přebudování na samostatné bytové jednotky k pronájmu. Tato nemovitost určitě stojí za prohlídku. Neváhejte a objednejte se. Těším se na vás.